Čau, vítám tady u dalšího videa. Dobře, a dneska tady tímhle tím autem s má Sevík pojedeme na mou čiliat a já mu budu pomáhat a uvidíme, jestli to zvládnem. Už jsem tady měl tady tohle toho monstraka, akorát Sevík byl takový jako hrozně chytrý kluk, že mě prostě, no to je jedno. Můžem jet, zapal mě to prdem svým. Jeď kam udělej. Kam jedeš? Ok, nebo tak tady tudy. No a to, tady už doleva, tady už doleva, počkej. Aha, ta cesta tady není. Jo, tak pojď. Já tady budu jen jak tak jako dohlížet a chytat. Hej, kamo. Hej, ne, jezdí tak rychle, ok. Proč, kámo, to potřebuje tu rychlost, jo? A čo máme tu dva nevěle? Kde budu chytat ze strany, kámo? To byla strana, tak spadne. Jo, tady to asi musím pobět, no počkej, zkus to rovně, tak. Na, jo, čekaj, nekal jsem u tebe. Ani ten tvůj prd, co? Ne, doufám, že jsem tady líbí můj nový styl na monstraka, jo. Mám jich fakt hodně těch monstraků, ale... Nebo jako budu mít, mám jich fakt hodně, mám jenom dva, ale já se koupím kam všechny. Ve všech vlajkách. Kam to kopá? Počkej, brzdí. Drž ručku a plyn a rozjet se přes ručku a plyn. To bude pain. Babišovo speciality. Placená propagace. Pohodky naší babičky. Eru. To je Babišovou rada do živu. Auto ne. To jede. Když to zvedne na urán, tak něco zvedne na zadní a překlopí si mi to na střechu. Jedu 7. 12. 10. 30. Nice. Dobře, ti to tam skáče. 20. To nevěde, se obává. 10, 9, 8, 7. Kámo, měl jít normálně auto, akorát já nemůžu volat mechanikovi. Počkej. Pojď přes tu ručku a plyn, kámo. A hodně nesej domů. A jeď. Jedu. Já nepovím. Jdeme tak trochu do hodinu, když čekej, drž ručku a plyn a na teďka tak se rozjedeš, jo? Kámo, ten most taky tak hrozně špatný. Mě si měl zabat svojí karu, kámo. 3, 2, 1, teď! Tak počkej, tak ještě jednou. Dobrý, já ti to už je. No. Ticho, ty ticho. Ne, já si teda myslím, že zase stojíme. Kam, uvidíte s tou otočkou. Už to nejede. Tak čekaj, kam neka jsem dal. Hlavně se drž, prosím tě. Najdi přes ručku. Kam mám jet? Já se možná tak utálím, kámo. Ale ne, rozhodně nejedu. O, kam to je, hej, kam to je, kvůl. Jinak se teď držím na těch dvou kolech. Dobrý, už jedu. Už jsem se chytil, už jsem chytil ten správný grip a už jedu kam za tebou. Uha, to se chodí z toho komínu. Z komínu. Z komínu, jo. Tak ona to vypadá komín, že? Komín, velký komín. Pečou se tam buchty. Já tím si je tak říct, že už to ani přes ručku to nefunguje.
se rozjelo, ne, jako na maximum. A jako to bude? No, taky, taky, no. Je mi jej. Dnes hodně dohodu, ale. Má tý vrchovku novinka. Vyřadím. Hej. Nice, rovinka. Kolik jsem na půlce? Kurva. Ne. Seviku? Ne. Seviku ne. Tahej, to ještě zvládnem. Tahej! Dobře, tady teďka kloužu ještě já. Tahej! Tahej! OK, tak jenom aby bylo jasno, tak vyrážíme tady znovu, je tady nám karu, jo? No a uvidíme se tam, kde někde se bych spadnul. Pokud nespadne dřív. Jo, začíná nám noc. Jak se ti rozkazuje, jo? O ne! I kamo, já tě zkusím vytlačit s tím rozhodem buginou potom. No, já jsem jiný rotátor. Jo. To bych se zkusil stolik netáhá. Je to v krásném stavu, jo? Auto, no, vždycky nějak nebourané, kámo. No, hodně toho vidím, bez těch světel. Už já to skoro nevidím. Slepej, jo. Já jsem. Pozor, jo. Já se lehnu, dám ho na bok. Je. To nepřeskočím. Vyjedeš tam jak? Jo, jedu, dobrý, jedu. Op, je. Čekaj, vole, pojedeš dolů. Ne, já nečekám, já musím jít rozhodnout. Hej, ty máš laser nebo tak něco? Jakýho lasera? To se třeba hýbne nebo tak něco. Ne. Škoda, vole. Potřebuji tu kanec. Kance? Jo, kanec. Děkuju. Ale je nám tady nějak líp, bo? No, protože to řídím já, že jo. Já spravil motor, nebo tak něco. A to mě dobře pustilo. Že vole, ty mi tady taky necháváš jít samotný okud, vole. Nebo jste jít mi tam. A ty to tady pustuju, vole. Ty tady prostě jedeš okolo mě takhle, chápeš? Abych, vole, nemůžu, ale ty mi zase nebůstal, vole. Kamo. A takhle ty mi necháš vycákat, vole, a takhle. Kolo protáčí, vole, kakanec. Kakanec? Já to jsem myslel, já to dostal. Kolo protáčí, vole. Makej. Oh yes.
jo, tohle, to tajná to se vyřadil, ne? No to bylo ještě, vejš? No, teďka, dál jsme se podle mě nedostali. Ne, teďka tady byla ta rovinka, ano, teďka tady byla taková ta rovinka, že jo, konečně. Jo, máš pravdu. Počkej. Jo, tohle, tady jsem se taky vypadl, tady na tom se spadnul. Takže jsem to chtěl obejít jak ty teďka, a já jsem to spadnul. Že ty jsi mě ani nedotkl, chápeš? Na kůzky, tady. Come on, nice! My makáme. To můžeš klipovat další, vole. Když jenom. Já to natáčím celou dobu, a já to potom vystřihnu, víš? Tady tohle to jako. Co to bylo? Dobrý. Nechám to ještě dáme. To je skoro silné. Už nepotřeš ani vstane, no. Kolej. Ale, dobrý, hrbal jsem dál. Ježi. Ten se tam rozsekal na tom hrbalu. Kámo! Na prstraj se mnou. A s tobou, no. Tak, myslím si, že je to jasný. Já jsem špatný tlačit ič a ty jsi špatný, že bys tady tohle. Kámo! Jsme naučili já. Co na to řekneš? Pojďme do Luce. Trvá nám to hodinu. Ne, to ne, kámo. Tak po půl hodiny. Ani ne. Pojď, kámo, jedem. Jedeš? Oh shit. Oh shit. Jakože... Oh. Neboufl jsem. Jsem byl upřímně tak bez sebíka, bych tady to nedal. To podle mě ani jako nejde. Vůbec toho bych to nedal. Kamo. OK, tak já nevím, že se vám tady tohoto video líbilo. Pokud jo, tak zanechejte like a pokud ne, tak taky dejte like, že jo, Sebíku. A uvidím zase u dalšího videa, jak teďka koukám, jestli tě někde neuvidím, ale asi ne. Uvidíme zase u dalšího videa, zatím čau.